Skončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Invalidovna. Skončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Invalidovna. Invalidovna. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Palmovna. Končete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Palmovka. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Palmovka. Příští stanice Českomoravská. Českomoravská. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Vysočanská. Přestup na linky S a další vlakové spoje.
Vysočanská. Vysočanská. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Kolbenova. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Kolbenova. Ukončete prosím výstup a nástup. Kolbenova. Příští stanice Hloubětín. Hloubětín. Ukončete prosím, výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Kolbenova. Rajská zahrada.